Někoho inspiruje světlo, někoho inspirují ženy. Mě inspirovaly houby. Poprvé mě děda vzal na houby, když mi bylo asi 5 let. K 6. narozeninám mi koupil velký atlas hub, abych se naučil rozeznávat, které jsou jedlý a které jedovatý. Jako dítě jsem měl astma a za dlouhých smogových měsíců jsem ležel s tímhle atlasem a četl jsem si. Jednou jsem narazil na takovou zvláštní inteligentní houbu, kterou vědci využívali v plánování městské dopravy. O několik let později, když jsem chodil na vysokou školu v Praze, to se v televizi hodně mluvilo o klimatické krizi. Každý rok bylo čím dál větší a větší sucho, ale stejně nikdo doopravdy nic nedělal, aby se to zastavilo. Já jsem tušil, že nás čeká něco velkého a že se nemůžeme spoléhat jenom sami na sebe. No a tak jsem si vzpomněl na tu houbu, která pomáhala lidem plánovat dopravní trasy a mě napadlo, co kdyby jsme ji naučili něco víc. Co kdyby jsme ji naučili starat se o náš organismus. No a tak začaly moje první pokusy s mykofytou. Mým cílem bylo naučit tyhle houby dodat našemu tělu, co potřebuje, a zároveň očistit náš organismus od škodlivin, které se dostávaly do podzemní vody a tudíž i do veškerého jídla vypěstovaného tehdejším zemědělstvím. Když jsem si ji poprvé nechal prorůstat do plic, lidem se to zdálo nechutný. A když to vylečilo moje astma, začal o to být velký zájem. Dneska se děti už vůbec nedokážou představit, jaký to bylo žít bez mykofyty.